Vítejte opět v mém fotbalovém pokojíčku, vítejte v Away Days. Mám pocit, že v dnešní epizodě moc mluvit nebudu. Uslyšíte člověka s velmi svižnou kadencí slov, člověka se zajímavými příběhy, s fotbalovými vědomostmi, člověka, který rád o fotbalových tématech píše a sám je rád zkoumá. Přeju vám příjemný poslech a děkuji i sáskové kanceláři Betano za podporu našeho pořadu. Mimochodem, na webu této společnosti můžete exkluzivně sledovat streamy z nejvyšší české fotbalové soutěže. Honza Pikous, fotbalový novinář, autor podcastu Fotbal venku v mém fotbalovém pokojíčku. Honzo, čau. Ahoj Martine, díky za pozvání. Honzo znáte z kontrapressingu, to asi můžeme říct, píšeš články do Football Clubu, taky do Seznam Zprávy a já to hrozně rád čtu, jsi takový analytický typ, jak já říkám. Kdy jsi viděl naposledy fotbalový zápas? No, v televizi včera, nepřekvapivě. Co to bylo? Byl to Liverpool Arsenal. Neděle? Samozřejmě, ano. Pak už ten další zápas Crystal Palace, to už jsem šel nahrávat právě Fotbal venku, takže to jsem neviděl. A naživo jsem byl na Slávii asi před 14 dny. Hezky. Když se díváš v televizi, jo, mě to zajímá, já jsem zmiňoval, jsi analytický typ, vydržíš se dívat celých 90 minut? Jenom řeknu, proč se ptám. Je to téma teď i pro televizní vysílatele. Průzkumy ukazují, že ročníky narozené 2005 a později už to nedávají, jo? Že fakt 90 minut jako nevydrží. Buď jdou na záchod, jdou s kámošem někam, nebo mají samozřejmě telefon v ruce a prostě jedou TikTok a podobné věci. Jak to máš ty? Na rovinu. Tak, to mi lichotíš 2005, já jsem ročník 94, takže já jsem stará garda v tomhletom a koukám na celý zápasy a naopak mám jako opačný problém a teď teda tě možná trochu naštvu, já nejsem velký fanda konferenčních přenosů, protože já pak prostě z toho zápasu nemám ani z jednoho nic. Úplně chápu. A vlastně vždycky si radši jeden ten zápas vyberu a koukám na něj na celý, případně pokud mě nudí, tak v poločase si přepnu na nějaký jiný, ale tenhle ten ADHD fotbal, jak to myslím nazvala manželka Karla Poborského, to tak jednou říkal v podcastu, mě to jako nevyhovuje a já vlastně z toho nemám nic a teď se přesouváme na Molinu a teď se přesouváme tamhle, já si prostě vyberu jeden zápas a ten sleduju a ani nejsem vlastně příznivce takového toho, co si fotějí lidi, jakože na notebooku mám něco, na televizi něco, na mobilu mám něco, jako pokud to zvládáte vstřebávat, tak jo, ale já prostě jsem klasik a vyberu si jedno utkání. Ale děláš si poznámky při tom zápase? Když vím, že ten zápas budu řešit a zároveň vím, že to je třeba zápas, který pro mě osobně jako není tak důležitý takhle. Nemusím si dělat poznámky k Liverpool Arsenal, protože to je něco, ty hráče mám hodně nastudovaný, vím a tak. Ale když vím, že se budu bavit přesně o nějakým Everton Crystal Palace a mezi tím budu koukat na 3 další zápasy, tak si třeba pár poznámek udělám, ale jsou to třeba jako 2-3 slovní poznámky, jenom co chci jako zmínit. Ale určitě to není, že bych jako s bločkem seděl u televize, to ne. Jo, tím, že ty duely pak řešíš právě v podcastu, těšíš se na ně ještě? Protože asi chápu to tak, že musíš za ten víkend, nebo to máš asi takhle nastavené, vidět třeba 3-4 ty hlavní, o kterých chceš pak mluvit. No pro mě je to tak, že vlastně kdybych se netěšil třeba na nějaký zápas, samozřejmě na zápasy těch největších týmů se člověk těší jako automaticky, i kdyby o tom nemluvil, ale i když je to něco, na co bych si třeba normálně nepustil, tak se na to těším, nebo právě tím, že to pak řeším v podcastu, tak jako si najdu motivaci to sledovat. Že jako má třeba někdo fantasy, že se kouká na zápas, protože má 2 borce ve fantasy, tak já fantasy úplně nehraju, ale tím, že to budu řešit v tom podcastu, tak mě to vlastně baví. Jako nestala se mi z toho, dělám vlastně podcasty o Premier League v součtu 7 let třeba a jako nestalo se to mou povinností, protože si myslím, že v momentě, kdyby se z toho stala povinnost, tak je to špatně, furt mě to hrozně baví, tak jako bavíme se o fotbale, že jo, je to super. No jasně. Než se dostaneme k Chelsea, kterou tady máme i na šále, tak ty jsi říkal 2 týdny zpátky jsi byl na Slávii. Jak často musíš být, Honzo, na stadionu? Respektive, jestli vůbec musíš, protože taky se často říká, jo, to je ten, co to řeší jenom z gauče a nikdy na stadionu nebyl. Jasně, tak takhle. Co se týče Premier League, tak tam se samozřejmě člověk nedostane tak často, jak by chtěl. Jasně. Já nemám ty možnosti, jako máte třeba vy, že tam jezdíte pracovně, takže já si to platím, ty vejlety. Zatím, tak třeba to přijde ta doba. Uvidíme, ale tak snažím se třeba jednou, 2krát do roka vždycky na nějaký zápas jako se dostat zahraniční, k tomu se dostaneme asi. A co se týče České ligy, tak záleží, kde pracuješ a pro koho píšeš. Jako já jsem dřív psal vlastně pro Deník Sport, kde jsem byl na webu, pak i jako v hokejové redakci chvíli, ale když jsem tam byl na webu, tak jsem vlastně jako webař chodil třeba na Slávii, že tam chodili kluci jakoby za Print, což byl Podry třeba, a já za web, takže jsem byl vlastně na každém zápase Slávie.
třeba 2 roky v kuse určitě, 2,5, i venkovní, takový ty Boleslavy, Jablonce, Liberce, prostě co se takhle jezdí, že jo, Dukla Bohemka. A teď jsem v módu, že vlastně píšu teda primárně pro ty Seznam Zprávy a tam se to úplně nevyžaduje, protože vlastně ten směr té sportovní rubriky Seznam Zpráv je trochu jiný. Není to takový to rychlý zpravodajství, nemusí tam být takový ty výtahy ze zápasů a takový ty pozápasový ohlasy, které jsou jakoby všude, ale je tam možnost spíš takového toho třeba hlubšího, pozdějšího rozboru nebo analýzy, takže vlastně není nutné na ty zápasy chodit. Ale třeba do toho Edenu si zajdu jakoby rád, protože strašně rád poslouchám trenéra Trpišovského, plus tím, že jsem tam chodil dlouhý léta, tak samozřejmě tam mám hromadu kamarádů známých, který třeba člověk nevidí už moc třeba jinde, typově třeba Bar Černík, můj kamarád dlouhý léta, tak už není čas se potkávat jako večer na pivo, tak se potkáme v Edenu, takže jako rád chodím na fotbaly, protože ten český fotbal, který někdy mě v televizi jako nebaví, to se přiznám, protože když člověk kouká na 5 zápasů Premier League, tak je trochu zhejčkanej, to asi víš sám, ale na život to má úplně jiný koule a když pak vidíš prostě ty fanoušky, že jo, třeba na Slávii, na Spartě, kde to žije, tak je to super zážitek. Popiš ty pocity, když jdeš na stadion jako novinář, jo, a fakt jako Honza Pikous fanoušek mám volno. No tak, nestojím frontu úplně, že jo, protože většinou ten vstup pro pres je jakoby s nás dosažitelný. Dáš si nějaký chlebíček, že jo? Nebo sandwich, ne, to si dělám legraci. Já se úplně nechodím jako najíst na ty zápasy, i když jako někdy si taky dám, když je to večer a mám hlad. Ale v čem je to jiný? Seš tam většinou dřív, nebo já chodím jako většinou dřív, abych právě pokecal s nějakýma kolegama a tak. Hrozně mě baví si sednout třeba vlastně na tu tribunu, ty to budeš vědět třeba na Slávii, tam je to úplně super, že ten tiskáč hned navazuje vlastně na tu tribunu pro novináře, tak sednout si tam třeba jako 1,5 hodiny před začátkem, kde je tam fakt ještě jako pár lidí, teď hraje z reproduktoru nějaká hudba, teď třeba tam začíná strašák nebo jiný moderátor něco říkat a je tam fakt takový ten jako klid před bouří. A to mě z nějakého důvodu jako hrozně baví, že většinou se pak ten stadion naplní třeba v posledních jako fakt 20 minutách, že jo, na těch stadionech, kde jsou nějaký fanzóny a tak. Ale tak si tam tak jako sedím a chilluju, jak se dneska říká, a pak jdu dovnitř a v tiskáči si třeba něco připravuju jako na počítači a pak prostě jdu na tribunu, no. Takže jako hrozně záleží na tom taky, jestli z toho zápasu musíš něco dělat takový okamžitě, že jo. Když jsem prostě dělal třeba v novinách a měl jsem uzávěrku a věděl jsem, že letím dolů do mixzóny, nabírat rozhovory, něco, přepisovat právě třeba tiskovku trenéra Trpišovského, což zase, ty jsi říkal rozdíl mezi tím jít tam jako fanoušek, jako novinář. Kdybych tam šel jako novinář, který z toho nemusí nic psát a jenom se jde podívat, tak 20 minut posloucháš trenéra Trpišovského, je to super. V momentě, když z toho máš jako udělat nějaký výstup a pokud možno rychle, tak on opravdu mluví tak hodně dlouho, že někdy je to až jako ne otravný, ale nehodí se ti to úplně v tu chvíli. Jo? On samozřejmě je skvělý, jako když by takhle mluvili všichni, ale někdy prostě už potřeboval bys to odeslat a on prostě odpovídá furt dál, takže to je takový jako někdy vtipný. Ale samozřejmě to jsou jakoby v uvozovkách jako nervy někdy, nebo je to tlak, když musíš z toho zápasu hned něco poslat, ale to už se mi jako dlouho nestalo, tím právě, že píšu pro jiný média. Ale když vím, že z toho budu dělat něco třeba druhý den, nebo že vlastně nemusím hned něco posílat, tak je to jako pohoda a je to samozřejmě jakoby ne volnější v tom, že by si z toho nemusel nic dělat, ale nemusíš jako hned prostě vyrážet. Někdy, kolikrát, když byly evropský zápasy, tak některý novináři už třeba pár minut před koncem, že jo, už šli do těch garáží nebo kde byla nějaká mixzóna, aby měli to místo, aby to stihli. Tak tohle, když nemusíš jako podstupovat, tak je to samozřejmě příjemný a třeba právě kolega, kamarád Pavel Ryšavý, který dělá hokej v Seznamu, tak říká, že teď, když jako odchází třeba ze zápasu hokejového dřív než ty ostatní, tak se na něj některý jako tak zábavně ušklíbe, jako už jdeš domů, jo? Protože on prostě nemusí dát ten výstup hned, že jo? On bude psát třeba druhý den ráno, takže v tom je výhoda takového toho třeba publicističtějšího psaní, no. Jo, a o to víc mě zajímá to B, jo? Honza Pikous jako fanoušek nepracuje, je neděle, ví, že má třeba volné pondělí, tak jestli naschvál v sobě hledáš jako ten kontrast, to znamená, jdeš do kotle, neřešíš, kdy je výkop, dáš si tu klobásu, dáš si to pivo, zaskanduješ si. Jo. Nebo jsi podobný typ fanouška, víš, jako jestli máš, když tam jako nejseš pracovně, jestli máš sobě furt toho novináře. Jasně. Hele, trochu jo, a to nechci znít nějak jako koženě nebo jako přehnaně vážně, ale já jsem jako nikdy nechodil do kotle, nikdy jsem nebyl nějaký ultras, vždycky jsem byl jako klidnější fanoušek a ani jsem nikdy nebyl nějaký, co se tam jde jako vyřvat nebo tak, jako
I bych si jako vzhledem ke svojí nějaký muskulatuře připadal směšně, kdybych tam jako já měl jako nějak drsně něco provolávat. No jasně, jsme podobný typy. Takže vlastně je to dost podobný. Jako spíš, že když jdeš fakt jako novinář a víš, že ten zápas, z něj musíš udělat třeba nějaký téma na ráno a teď je to fakt jako nudnej, blbej zápas a nic se neděje. A teď je třeba prostě 65. minuta a v tom zápase se fakt nestalo nic. Ty si říkáš, sakra, o čem budu psát. Jako musím z něčeho to jako uvařit. A teď doufáš, že bude nějaká situace, něco, někdo dá gól, já nevím, červená karta, střídající hráč se prosadí, hledáš si ten příběh. A někdy je to úplně samo, že jo, to víš i v Premier League, někdy si můžeš vybrat, na který ten příběh se zaměříš, ale někdy fakt jako není o čem a je to takový ten zápas, řeknu, Slavia Boleslav 1-0, Škoda z penalty, že jo, nevím, před 6 lety. A teď si říkáš, jako, co o tom budu dělat, jo. A to je někdy jako těžký a samozřejmě, když jdeš jako fanoušek, tak tohle neřešíš a užíváš si jenom zápas. Jo. Chodíš rád i sám klidně na stadion? Tak jako novinář určitě, jasně, že jo, tam jdeš sám a prostě pak se tam s někým jako třeba spřátelíš nebo dáš se do řeči, ale co se týče, když jdu jako fanoušek, tak moc ne, tak spíš jako jdu rád s někým, buď samozřejmě s fotbalovým fanouškem i jiným, anebo i třeba vzít prostě mámu, přítelkyni, kohokoliv, koho třeba ten fotbal tolik nezajímá, protože když pak tomu člověku můžu ukázat vlastně tu společenskou událost, že jo, a pak mi řekne, že ho to bavilo, tak je to pro mě taky vlastně jako velká odměna a jsem za to rád, jo, protože třeba moje máma není fotbalový fanoušek, ale když jsem jí vzal na nějaký zápas a řekla, byli jsme spolu ve Wembley loni, taky to bylo taky skvělý a řekla prostě, bylo to super, bavilo mě to a takový to v televizi bych si to nepustila, ale tady mě to bavilo se vším tím všude, že jo, s fanouškama, prostě s nějakou atmosférou, tak to je bezvadný. Děkuju moc i za to, že jsi poslal fotky, my jsme si dali na tu titulní, zkrátka 2 ze Stamford Bridge, Chelsea, nebo z okolí Chelsea. Asi není tajemství, že ty máš rád tenhle klub, ano. Je ti blízký. Často Češi říkají, no jo, to je protože tam byl Petr Čech, tak je to stejné? Máš to stejně? Hele, úplně moc ne. A z tohohle důvodu já, Martine, právě nemám moc rád takový to, když mě někde jako prezentuje jako fanouška Chelsea, ne protože bych se jako za to nějak styděl, ale spíš proto, že já jakoby nechci reprezentovat tady nějakou fanbase, víš co, jo, protože se necítím, že by mi to jako příslušelo, protože já znám fanoušky Chelsea, který fandí ještě před Abramovičem, který opravdu fandili kvůli třeba právě Zolovi, který ho vidíme na fotce, že jo, nebo kvůli dalším, nebo pak samozřejmě Petr Čech, John Terry a tak, ale já jsem v té době, což znamená 2-4, 2-5, 2-6, nikomu v Anglii vlastně nefandil, protože jsem se neměl kde na to koukat, jo. Prostě jsem neměl tenkrát tu Galaxii, nebo na čem to bylo, neměli jsme kabelovku, takže já jsem v té době sledoval vlastně Českou ligu, protože byla na české televizi a vlastně z těch zahraničích jsem viděl to, co dali prostě v Lize mistrů úterý, středa, že jo, ještě v tom terestrickém vysílání, takže já jsem vlastně jako to dítě neměl možnost si udělat jako velký vztah k nějakému týmu, protože prostě jsem je viděl jednou za 2 měsíce, jo. Takže mě byl sympatický třeba Real Madrid, protože Ronaldo, protože Zidane, ale že jsem jako miloval ty hráče, Raul, že jo, jak si líbil prstýnek, totální ikona a tak dále. Měl jsem rád Liverpool, protože Schmitzer, Baroš a tak dále, že jo, El Hadji Diouf v té době, že jo, fandil jsem Senegalu na mistrovství světa a tak, ale nikdy to nebylo, že jako tohle bude ten můj klub, protože já kdybych si nějaký vybral, tak vím, že ho uvidím jako v Lize mistrů za 4 roku na české televizi a jako takový to nadálku nějaký, to mi nějak nešlo. Takže vlastně mi hrozně dlouho trvalo, než jsem fakt jako k nějakému klubu úplně jako přilnul, že bych si řekl, jako this is my club. Protože dneska je to easy, že jo, můžeš vidět každý zápas, můžeš vidět stream v podstatě z tréninku, můžeš úplně, já nevím, fandíš Arsenalu a budeš celý týden poslouchat jenom podcasty o Arsenalu. A jde to, jako jde to. Dokonce bych řekl, že to obsahuje jako až moc dneska, že to je těžký se v tom zorientovat. Ale ty to víš, že jo, tak jsme podobně starý. Prostě před 20 lety si byl rád za každý pro fotbal, za každý článek o tvém oblíbeném klubu hráči, za každý prostě nějaký rámeček prostě s výsledkama ve sportu, cokoliv. Takže jako pro mě bylo těžké jako si říct, tohle bude ten můj klub, když vlastně je 1000 kilometrů daleko, nevěděl jsem, jestli se tam někdy dostanu, jo, takže třeba byl mi sympatický AC Milan, což je teda doteďka v době, když hrál třeba s Liverpoolem to finále, ale zároveň byl mi sympatický vlastně i ten Liverpool a vlastně bral jsem jakoby všechno, protože si se v české lize koukal na Slovácko Zlín a nic proti tomu, ježišimarja, ale pak večer bylo Liverpool Real Madrid, že jo. Tak to bylo super a abych se vůči něčemu jako vymezoval a říkal, budu fandit jenom těmhle a těmhle ne, tak to úplně vlastně jako nepřišlo a doteď to tak trochu mám, že prostě mám oblíbený týmy, ale jako neřekl bych, že jsem prostě jako Chelsea till I die, protože to jsou jiní lidi, kteří tím opravdu žijou, kteří byli na desítkách zápasů, já jsem byl 2krát na Stamford Bridge a viděl jsem je tady jako jinde a tak, ale
není to tak, že bych tím jako úplně jako žil, ale jako jsou mi sympatický určitě, no. Ale přišlo to vlastně až později, než právě ta jako nejslavnější éra s Čechem. Děkuju moc za tu upřímnost. A když jsi tam byl poprvé stejně, jako, co to s tebou vlastně udělalo? Neříkal jsi právě tam, tak to je můj klub, jako teď to cítím, nechci domů. Hele, já nechci domů. Hele, výborná historka, nebo teda jako dneska je výborná, tehdy byla jako hrozná. My, když jsme tam poprvé byli, tak jsme si řekli, uděláme si to se všem všudy. Promiň, jenom časová osa zhruba? 4 roky zpátky. Dobře. Ubytujeme se v jednom z těch 2 hotelů vlastně hned u stadionu. Millennium Copthorne. Ať to máme, ať tam fakt jako bydlíme, ať to máme se vším všudy. To byl ještě nějaký zápas v neděli v poledne. My jsme tam přijeli v sobotu už jako v popolední, tak si říkáme, uděláme si den před, zápas, den po a fakt si to prožijeme v tom západním Londýně se vším všude. Ne, že přijedeš a pak jedeš zase někam do háje. No a my jsme se šli ubytovat. A nevím, jestli jsi v tom hotelu někdy byl vevnitř? Byl jsem tam v baru, člověče. OK, jo. A my jsme byli ještě jakoby v tom horším. On je ten lepší a ten horší. Tak tohle je ten jakoby dál od stadionu, ten jakoby horší, teď nevím, který z nich to je. A tam nejsou schody. Nebo asi jsou nějaký požární schovaný, ale je tam prostě výtah. No a my jsme se zasekli ve výtahu, jo. A zasekli jsme se ve výtahu třeba 20 minut předtím a to jsme ještě tam šli, že si jenom jako hodíme baťohy a jdeme a měli jsme prohlídku stadionu objednanou. To je ještě důležitý, protože samozřejmě chceš stihnout i zápas, i prohlídku. Ta není v ten den, to je, že den předtím. No a měli jsme třeba 20 minut do prohlídky stadionu a my jsme se prostě zasekli v maličkatým výtahu. Ne. Teď já jsem trošku jako klaustrofobik, tak jsem začal lehce jako vyšelovat a říkal jsem si, tak to je super, takže my prostě přeletíme jako na Chelsea, teď se tady zasekneme ve výtahu, dobrý, tak to. Poprvé v životě. Stalo se mi to, ve výtahu jsem se zasekl po druhý v životě. Dobře. Na Chelsea jsem byl poprvé a teď jsem si říkal, super, teď ještě vem si, že cesta, že jo, z Prahy na Stansted, ze Stanstedu prostě ještě byla vlaková stávka ten víkend, takže nejel Stansted Express, ale jeli jsme 2 hodiny ze Stanstedu do Londýna, že jo, jako do centra Londýna autobusem, takže máš to plný brejle a říkáš si, super, uvidím ten stadion. Welcome to England. Welcome to England a teď se tam zasekneš v tom jako výtahu, tak dobrý. SOS tlačítko nefunguje, že jo, nic. No, vysvobodil nás pán, který si to dole zmáčknul prostě, že jo. Tak pak jsme to říkali i nějaký jako recepci, říkáme, hele, to asi není úplně v pohodě, jakože co se tady, jo, tady jsou jako občas problémy, ale tak choď, teď ani nevím, jestli nám poradila, ať chodíme po těch schodech, který byly nějaký někde, a to je úplně jedno, pak už se nám to teda nestalo, nebo jo, že jsme tam blbě dali kartu, nebo já už fakt nevím, ale jako v tu chvíli jsem se fakt jako necítil jako dobře, ale potom, když jsme vlastně šli na tu prohlídku, tak se přiznám, že mě to jakoby dostalo, ale to je, a ty to budeš vědět, protože jsi tam taky byl, je to vlastně tím stadionem. On je vlastně už dneska nevyhovující, pojďme si to říct. Jako klub jako Chelsea, aby hrál na stadionu pro 42 000 něco lidí, je to nevyhovující, potřebují prostě 60, potřebují jako modernější stánek. Ty židle, to je jako šílený, jako tohle je super, to jsou polstrovaný, protože to je jakoby pro hráče a to, že jo, pro stav. Ale my jsme seděli vlastně na East Upper a tam opravdu teda člověk jako s mýma nohama, ty jsi ještě větší, jako to je fakt peklo. A to vedle tebe je volný místo a modlíš se, aby nepřišel někdo tlustý. Jako fakt se modlíš, protože tam to jako ten rozměr pro jednoho člověka je šílený. Za tebou sedí frajer, tvoje kolena má někdy prostě, jeho kolena má na tvých lopatkách. Jako fakt je to prostě z hlediska jako fanouškovský nebo divácký jako experience, to fakt jako není dobrý. Na druhou stranu, díky tomu, jak je to tam nahňácený, tak jsi strašně blízko prostě té ploše, strašně blízko jakoby všemu. A na některých stadionech se cítíš prostě jako, že je to 3 kilometry někde, že se na to koukáš jako dalekohledem. Tady jsi opravdu v tom. Takže mě to jakoby nadchlo. Je to krásný stadion. I když si myslím, že ta nějaká změna prostě bude muset jako nastat, protože nedovedu si představit, že tam Chelsea hraje jako za 10, za 15 let. A my víme, že rekonstruovat se úplně nemůže, že jo, tam je vedle hřbitov, je to prostě v zástavbě. Ale má to něco do sebe. A co ještě má teda sakra něco do sebe? Tady je vlevo ta fotka, tam je taková ta jejich zeď slávy, že jo, jsou tam ty plakety. A když se pak večer procházíš a čteš si tam o tom Zolovi, Čechovi, tak tohle je něco, co prostě na Bayernu nezažiješ, nebo na Tottenhamu. Protože to jsou ty moderní stánky od města někde, že jo, nebo na okraji. Tohle je fakt ve městě. Že ty vlastně seš v tom západním Londýně, pak si tam dáš někde večeři, že jo, něco. A je to prostě něco jakoby jedinečného, no. Takže vlastně strašně jsem si to užil a vlastně ten večer třeba po tom zápase právě se tam jako procházet a furt na sebe nechat dejchat tu Chelsea
bylo úžasný, protože budeme se bavit třeba o Bayernu, to se ti na Bayernu nestane. Jako hodinu po zápase Bayernu, to je město duchů, že jo. Já jsem tam čekal jednou na autobus na tom Fredmaningu na Flixbus. Dobře, lidi se jdou jako najíst, napít, ale za 2 hodiny prostě tam se bojíš. Jako. Tam nikdo není. No, tam jsou takový ty opuštěný, že jo, ty pisoáry a tohle, tam se bojíš, aby tě tam někdo nepřepadl, protože jako proč by tam někdo byl, že jo. To je prostě úplně na okraji to, takže v tomhle ta Chelsea je úžasná. Jo, k Chelsea, já bych to neřekl jinak. My jsme tam byli s Honzou Piruškou asi 3 roky zpátky a měl jsem z toho úplně stejné pocity. Máme vlastně dost podobné fotky, jako máš ty. No jasně, tam je ještě super, když vlastně procházíš, že jo, tím tunelem na té jakoby prohlídce, teď ti pouštějí, že jo, ten song, že jo, a tak to je prostě, je to super. Jako ta Chelsea vlastně svým způsobem, proč je mi sympatická, já vím, že tomu klubu fandí třeba, nevím, třeba Michael Caine, že jo, herec a takhle, že fakt jako si představím takového trochu staršího, konzervativnějšího člověka, ono se i říká, že na Chelsea je jako nejhorší atmosféra a tak, ale mě to k tomu jakoby i se hodí, že třeba Arsenalu a dalším klubu budou fandit takový ty mladší, takový ty jako raubířštější typy. Progresivní typy. No, zatímco ta Chelsea je taková pro takového toho staršího pána s tím šálkem a vlastně mi to přijde fajn. Hele, jakou first experience bys to doporučil teda kompletně i s tím hotelem, který je fakt u toho stadionu? To jsem já nezažil. Hele, takhle, je to samozřejmě asi trochu dražší, než kdyby si bydlel v nějakém Airbnb prostě 20 km od stadionu, ale jako taky jsme to sehnali relativně za rozumnou cenu, měli tam výborný snídaně teda, to byla fakt dobrá. Takže třeba za 3000 na noc? Nevíš, nedáš to zvládnout. Jo, už to, hele jo, jako i míň možná, jako 2,5 třeba, jako jestli jsem platil 6 000 za jednoho za 2 noci, jako tak nějak, nebo 5-8, záleží, kdy to naklikáš, jestli máš nějakou slevu, ale jako, víš co, jako kdybych jezdil každý týden, tak tam nebudu bydlet, že jo. Ale když jedeš jednou za rok, tak to chceš mít jakoby hezký. A já třeba řeknu, není to, že bych měl nějaký pravidla nebo něco, ale jakože dodržu, vždycky dělám tohle rituál, to ne, ale mám jeden rituál, čistě praktický, když někam jedu, jakoby na výlet a spím tam, chci bydlet v docházkové vzdálenosti od stadionu. Protože prostě nechci po zápase řešit nějaký autobus někam a prostě to je jako peklo. Takže když jsem byl na San Síru, tak jsem bydlel prostě 800 metrů od stadionu, což Bayern, tam jsem byl vždycky na otočku, to samý Wembley, to samý prostě všechny ostatní stadiony. A jediný, kde se mi to úplně nepovedlo, tak je Tottenham. Protože jak je to prostě nový stadion, tak tam ještě není vybudovaná ta infrastruktura, nebo teď už možná jo, ale není tam úplně ta infrastruktura, takže jako sehnat hotel jako nějaký 500 km neseženej. Těžký. Takže jsem bydlel třeba 4 kilometry od stadionu a jel jsem teda asi 2 autobusama, ještě byla kosa, bylo to v březnu, takže to bylo jediný takový trošku nepříjemný, ale to je daný tím, že to tam jakoby není ještě vybudovaný. Zatímco ta Chelsea, tam si můžeš vybrat v podstatě jakýkoliv hotel, že jo, a je jich tam úplně mraky. Byl to zápas Premier League? Jo, byl to zápas Premier League. Poprvé to bylo s Arsenalem. Jo, a vstupenky jste se nali jak? To je docela jako prestižní duel. Hele, byl to zápas, který se hrál jako v poledne, což teda nevím, jestli na to měl vliv, asi ne, ale bylo to. Ale sehnal jsem 12:30, jo? Dokonce 12:00 podle mě, že to bylo že to, jako vodejný. No. Že bylo nějak víc zápasů ten den a tak. A sehnal jsem je vlastně přes kamaráda známýho, který má membershipy a prostě s nějakou drobnou přirážkou, že jo, pro sebe mi je tehdy dal. No. Jinak se snažím většinou si ty lístky sehnávat jako sám, že si i sám třeba kupuju membershipy, když se mi to vyplatí, měl jsem asi 2 roky na Bayern, protože jsem se tak dostal jako k lístkům a tak, ale tohle to bylo vlastně přes kamaráda, že mi je sehnal. No. Tak dobře, fajn, můžeme klidně na ten Bayern, když jsi to řekl, Honzo. Je to tak, že ty si koupíš membership, protože víš, že třeba za tu sezonu tam chceš 2x, 3x? Víceméně jo, že buď vím, že je třeba nějaký super zápas Lize mistrů, nebo se tam prostě chci podívat, nebo když přestoupil Harry Kane, řeknu si, chci vidět Harryho Kanea prostě v Bayernu, viděl jsem ho, to nemohl chtěl vidět v Bayernu, trénoval tam Tuchel, že jo, což je můj jako absolutní miláček, taky takový svalovec jako my dva, Martine. Pravda. a prostě jsem si řekl, jo, tak než abych to někde zháněl a jako ta Bundesliga, to je jako peklo sehnat někdy, tak prostě tady si to obšéfuju sám, tam funguje, že jo, ten exchange, vlastně ten Zweitmarkt, kde se uvolňují vstupenky, takže někdy je to fakt sranda. Jednou se mi stalo, že právě na nedělní zápas s Freiburgem od 17:30 jsem sehnal lístek zpátka na sobotu asi ve 2 ráno, když jsem přišel z hospody a kliknul jsem si prostě na mobilu a koukám, hele, 2 vedle sebe, nějaký sektor 230 beru. Řekl jsem přítelkyni, v neděli jedeme na Bayern, koupili jsme Flixbus, že jo, a bylo, no. Takže jo, takže když vím, že to jako využiju, stejně tak teď jsem si koupil vlastně membership na začátku roku na City. Tam je teda levnější, na Bayern byl dražší, to bylo asi 60 €.
Pak mi teda asi rok chodil jejich magazín v němčině, který jsem úplně nevyužil, protože německy moc bohužel nevládnu. Ale teď jsem si koupil na City za nějakých asi 35 liber, podle mě stojí ten matchday membership a ten jsem právě využil, když jsem si teď kupoval lístky na City. Takže když jakoby můžu, tak se snažím si poradit sám a samozřejmě musím zmínit Karla Málka, samozřejmě legenda. Teď mi právě pomohl k jednomu lístku na City, protože já jsem měl sice ten membership, ale na základě nějakého nízkého nebo respektive nulového počtu bodů jsem si mohl koupit jenom jeden, takže jsem si spároval jakoby jeho membership a koupil jsem si 2. No. Jo, Karel Málek, autor profilu Destinace fotbal, přesně tak. Zveme, nepřijde, on nechce chodit do podcastu. Nechce, viď. Martine, kdyby šel někam takhle za mnou v první řadě, že jsme kamarádi. Taky? Co? U tebe nebyl? Nebyl. My už jsme byli i domluvení a on ten den mi to zrušil, že se jako na to necítí, i když jsem měl připravenou dramaturgii, protože on prostě se jako nechce úplně takhle prezentovat a vlastně to respektuju, že prostě vystupuje nějak na Twitteru a nepotřebuje. A on to i psal, že vlastně nechce si jako nepotřebuje další lidi získávat, aby o něm věděli, protože už tak těch jako žádostí o lístky má asi hodně. No. Je to venku. A děkujeme za jeho práci, pochopitelně. A takhle on je nudný, takže ten podcast byl nebyl dobrý. On na Twitteru je vtipný, ale v reálu je to strašně nudný patron. Ale pomáhá lidem zase. Ano. Pojďme na ten Bayern, hele jo. Já jsem tam byl taky samozřejmě a já jsem tam fakt nic necítil, jo. Nemá to duši. No, bohužel prostě. A s kým hráli? Člověče, myslím si, že Werder Brémy. No, abych nekecal. Ale jako jo, ten zápas jako takový byl fajn, ale přesně jak si popisoval to místo, tak to je přesně to, z čeho jsem byl já zklamaný. Víš, že to je na kraji města. A jako fajn, byl jsem tam, odškrtnul jsem si to a už tam nemusím. Tak jak to máš ty s Bayernem? Hele, já nebudu teda souhlasit, mě to bavilo. Dobře. Samozřejmě určitě souhlasím s tím, že jsou místa v Německu, kde je lepší atmosféra, jako furt to musíme brát, je to ten největší mainstream. Jo, Bayern je to ten největší klub, takže logicky jiný kluby na tom budou třeba jako líp, byť teda jako oni away výjezdy mají taky super, jo. Pak třeba když jako Bayern přijede někam na Manchester United nebo do Anglie, tak zase samozřejmě přeřvou, že jo, ty domácí logicky. Ale já tam byl 3krát. Poprvé jsem tam byl v roce 2017 na jaře a byl to můj úplně první ever výjezd prostě jako na top zahraniční soutěž. No, tak to je jasný. A ještě to byl zápas Bayern Hamburg a skončilo to 8-0, jo. Takže to si fakt přijdeš jak na nějakým Harlem Globetrotters prostě jako exibice, jo, že prostě Lewandowski hat-trick, že jo, a Robben gól a tenhle Alaba gól, jo, tehdy dneska mají ten Kankan, že jo, Offenbach a tehdy ještě měli Seven Nation Army, tak to už ti pak Seven Nation Army lezejí ušima, protože už je to prostě jako, jo, 7., 8., jasně. A to bylo teda perfektní. Ještě jsme měli skvělý stupenky. Pak jsem tam byl na zápase s Freiburgem, to jsem právě scháněl na tu poslední chvíli, to bylo 3-0. A tam dal zase Sané, podle mě, ne, Coman dal 2 góly a Sané dal 1. A pak jsem tam byl na lize mistrů na odvetě proti Láciu a tam to bylo zajímavé v tom, že oni první zápas prohráli v tom Římě. Jo? A já si říkám, tak to bude fajn, protože musí hrát, že jo, prostě budou je hnát a jako ještě to bylo 8. finále, vypadnout s Láciem v 8. finále pro Bayern jako blbý, takže to bude něco jiného. Kdyby první zápas byl 3-0, tak prostě je to o ničem, že jo, tam jsem byl se Štěpánem Hajkem mimochodem, tam jsme byli na otočku autem. A jako pokaždý jsem byl vlastně spokojený, jo. Fascinovalo mě to, jak to tam šlape, že jo, všechny ty klobásy, piva, mají to tam, že jo, na nějakou tu kartu a tohle, je to tam prostě profesionální. Tohle Německo dál mi přijde. A i jako ta atmosféra mně přišla vlastně lepší než v té Anglii, jo. Jakože i když je to ten Bayern, tak cítil jsem, že jsem tam vlastně, že jsme tam jako jedni z mála turistů, zatímco když jsem byl třeba na Chelsea, tak přítelkyně mi řekla, hele, já mám pocit, že tady nejsou žádný Angličani, jo? Že jako fakt slyším prostě všechny jiné jazyky než jako Anglii, že vlastně ten Bayern, byť je to samozřejmě ten největší klub v Německu z hlediska jako nějaký worldwide jako formy, nebo jak bych to řekl, tak furt většina těch jako lidí jsou prostě Němci, ne nutně třeba Bavoři, jezdí tam třeba z celého Německa, ale furt si myslím, že díky tomu to má jako ten punt z toho lokálního zápasu. Jo, protože se přiznám, že na Chelsea Arsenal jsem si přišel vlastně jako na vejletě. Jo, jako super, bezva. To samý ve Wembley. Byl jsem loni ve Wembley na City United, Community Shield. A taky prostě Aziati, že jo, Evropani, tohle jako, i jako lokálové, ale furt je to takový ten zápas jako spíš asi pro ty turisty. Zatímco na tom Bayernu jsem se vlastně cítil, jako že jo, Bundesliga, super, byl jsem i na Hertě, byl jsem v Lipsku. A jako já proti Bayernu nemůžu říct jako nic. A ten stadion miluju, jako čistě teď jako outside, prostě jak vypadá, ten futuristický vzhled mě baví, podle mě vůbec jako nezastárl za těch 20 let. Je to za mě asi jako nejhezčí stadion čistě vizuálně, jako z hlediska toho vnějšího pohledu. A mě to baví a vlastně kdykoliv
budu mít možnost se tam podívat, tak se tam podívám. Jako přijde mi to, byl jsem mi tam v tom muzeu, že jo, tohle. Mně se to líbí. Jako rozumím, pokud je to pro tebe třeba příliš chladný nebo příliš takový, jako vlastně taková továrna prostě na fotbal, že jo. To je to slovo. No, továrna. Prostě přijedeš, dáš si pivo, uvidíš 4-0 výhru nad Bremama a jedeš domů. Přesně tak. Ale jako má to něco do sebe a takhle, kdybych žil v Mnichově, tak a měl jsem možnost mít třeba permici, že jo, tak tam chodím logicky. To já asi taky absolutně neodsuzuju, jenom říkali jsme Ticket Exchange, vysvětlíme, to jsou vlastně permanentkáři, kteří dávají na poslední chvíli lístky do volného prodeje, že třeba nemůžou na ten duel. Nemusí to být ani permanentkáři, prostě někdo, kdo si třeba koupil lístek a pak ho chce pustit. Už jsem to taky tak udělal, já taky vlastně, že jsem měl lístek na nějaký zápas Bayernu a pak jsem nemohl a vlastně oni ti vrátěj, v momentě, kdy si to někdo koupí, tak ti vrátějí celou cenu té vstupenky a nechají si jenom nějaký poplatek, že jo, pár jako euro. Tfíčko, ale tam je fakt výborný, že jako já jsem tam pouštěl 2 vstupenky vedle sebe jako v 12:30 ráno, prostě v úterý a za minuty byly prodaný. Jo. Jako tam jsou boti, podle mě nějaký, to nedělá jako lidi, jo. Podle mě to hlídají třeba nějaký boti nebo něco, ale jako ten Bayern, tam fakt se dostat, to jako je vlastně docela těžký. Jako, nebo obecně ty Bundesligový stadiony. Jako v Itálii tam spousta zápasů, že jo, volný prodej, není problém se podívat. Ale jako ta Bundesliga je hustá v tomhle. Ale řekl si hezký návod vlastně přijít z hospody v pátek, zkusit se podívat na Ticket Exchange a budete mít možná štěstí a pak teda koupit jenom Flixbus, jo? Ano, no takhle, tak samozřejmě jako pokud chcete autem, tak jeďte autem, jako to parkování je tam taky dobrý. A ten bus, je to složitý? Ne. Já jsem nebyl busem nikdy. Hele, takhle. Jede to dlouho, nebo je to komfortní? Hele, jede to z Prahy, buď z Florence, nebo od Hlaváku, já nevím, třeba 5 hodin, 4 a 3/4 hodiny. Dá se to a vlastně tě to vyhodí na tom jejich nějakým placu jako autobusovém nádraží, takže pak se samozřejmě musíš dopravit na ten stadion, ale my jsme tam většinou jeli už nějak jako odpoledne, že jsme prostě šli na Marienplatz, že jo, dát si někde nějaký jídlo a tak. Já mám jako Mnichov hrozně rád, jo. Jako já jsem někde slyšel ten bonmot, že jako vlastně Bavoři jsou jako bohatí Češi a já se tam tak vlastně nějaký cítím, že vlastně si dovedu představit tam třeba žít, jo. Nedovedu si úplně představit žít třeba 5 let v Londýně. Jako miluju to tam, rád tam jezdím, ale prostě ta mentalita je jiná, že jo, prostě hnusný jídlo, prostě chyběl by mi, nevím, rohlíček tady jeho český a takhle. Ale jako v tom Německu nebo v tom Bavorsku vlastně se cítím jako docela dobře, takže tam rád jezdím i tak. No, takže jako metrem jedeš v podstatě, že jo, na tu konečnou nebo na ten Fredmanning. No a pak zpátky jsme to jednou udělali tak, že jsme vlastně a to taky nejezdí jako vždycky, že jo, musí ti to jako vyjít, ale vím, že nějak, nebo to tak bylo, 22:15 jezdí Flixbus přímo z toho Fredmanningu, což je třeba kilometr od Allianz Arény. Tam je nějaký prostě park and ride a odsaď jezdí. Takže když to byl zápas, který skončil třeba, já nevím, v 8, tak jsme prostě pak přišli někam dát prostě jako pivo, jídlo, něco. Klobásku. A pak jsme vlastně tam čekali. A to je fakt právě hustý, že ty jsi vlastně na tom stadionu, kde už nikdo není, jo. A to je fakt jako město duchu, jo. To je prostě Luna Park prostě z hororu, jo. Tam to jako svítí, ale teď tam fakt jako už není vůbec nikdo. No a přijdeš na to parkoviště a odsaď jsme pak jeli rovnou, což bylo příjemný, že si nemusel se vlastně po tom zápase přesouvat jakoby metrem, ale to ti nevyjde vždycky, že jo. To prostě, jako samozřejmě autem je to nejlepší, že i když taky jsme s tím HSM vyjížděli tak jako půl hodiny možná, jako jo, z toho Lácia, je to prostě obrovský, že jo, ty parkovací domy a tak, ale jako ten Bayern bych doporučil, kdo jako, ty si říkal first experience, za mě Bayern je dobrá first experience v tom, že nemusíš nikam letět, můžeš to dát na otočku, zaparkuješ tam. A nestojí to vlastně tolik. Nestojí to tolik a vlastně, když si vezmeš, jako jak top hráči tam hrajou, tak možnost vidět prostě Kejna, Musialu, Olízího jako a tyhle ty, že jo, donedávna Neuera, Millera, jo, tak je to jakoby to nejbližší, co je a přitom je to jako prvotřídní klub, že jo, takže jako proč ne? Ať uzavřeme tohle téma, 3 typy mimo fotbal v Londýně, tvé oblíbené, a 3 typy v Mnichově, pojď to mě zajímá. Mimo fotbal, jo, jako hospody nějaký. Jako, když tam pojedu na víkend, víš? Ne, jo, takhle, ale fakt budu tam s přítelkyní nebo s ženou celý den bez fotbalu. Jasně, kam mám jít? Hele, takhle. Já to většinou pojím teda s tím fotbalem, jo. Ale co se týče Londýna, tak jako já bych šel na West End prostě na nějaký divadlo, protože miluju divadlo, muzikály, něco, takže prostě nevím, šel bych někam na Phantom Opery prostě nebo na Kočky, nebo úplně na cokoliv, na Hamilton. Kam bych ještě šel? Mám hrozně rád ten západní Londýn, samozřejmě je to daný tím biasem vůči Chelsea, ale fakt tam jsem jako, když jsem tam bydlel, tak se mi tam strašně líbilo. Je to tam víc poš prostě, jo, není to, že pak třeba ten severní Londýn, to jsem viděl, jsem na tom totáči, tak jako
je to tam znát, že to je tam jako trochu dělnický a v některých těch ulicích by se trošku jako bál, jako o půlnoci. Já jsem se mal spíš člověče kolem tréninkového areálu West Hamu. Tam to bylo teda, to je jako pro mě nejhorší londýnská experience. Souček tě přepadl, nebo? Ten zrovna ne, právě Souček naopak bylo vidět, že ti hráči si otrénují a jedou pryč, jako daleko. Okay. No. A to je daleko od olympijského stadionu? Nebo není to zas tak daleko právě. Jo. A nechci to hanit. Jako jasně. Zrovna ta oblast přímo kolem London Stadium už je moderní. Jo? A je vlastně pěkná. Jasně. No co se týče toho jako West London nebo v toho Fulhamu, že jo, kde vlastně Chelsea sídlí, že jo, ona sídlí jakoby vlastně ve Fulhamu, tak tam prostě jsou takový jako italský pěkný restaurace a i tak jako na procházku je to tam prostě fajn, jako tam neřeknu konkrétní jako nějaký kulturní místo, ale prostě tam je to baví. A co se týče jako Londýna, tak jako mám zase to bude napůl spojený s fotbalem, ale mám strašně rád jako Wembley. A mám rád jako vlastně, já mám hrozně rád ty prostory kolem těch stadionů vlastně, jo. Protože když jsem byl ve Wembley, tak jsem bydlel vlastně na té ulici, na té promenádě, která vede vlastně až k tomu stadionu. A prostě tam, když jsi jakoby před tím zápasem a po tom zápase, tak to má úplně takový jako jiný vibe a hrozně mě to baví. A vlastně hrozně bych nechtěl po tom zápase, když jsi to jako vlastně plnej toho zážitku, říct dobrý a teď pojedu 50 minut tady autobusem někam, prostě to chci tam jakoby žít, chci si to prostě odžít i ten jakoby dojezd toho zápasu, takže tam to mám taky třeba strašně rád. Jo, úplně chápu. A ten Mnichov, kdyby si mi mohl dát 3 tipy? Hele, Marienplatz, prostě super, je tam jedna super restaurace, již jméno staré nepamatuju, to bych si připravil, kdybych to věděl, tu otázku. A podívat se, že jo, na olympijský stadion, teď se teda nějak bude rekonstruovat, ale čistě jako historická záležitost. Je to zážitek. Je to super. A co tam ještě je, že jo, nějaký muzeum BMW, ale já nevím, no, prostě jako... To je pravda, tam jsme byli, člověče. Jo, no, ale já nemám moc rád auta, tam jsem šel z povinnosti kvůli kamarádům. Dobroš, tak jo, pojďme na domácí úkoly, protože jsou zajímavý a já jsem nějaký vybral. Nejhezčí stadiony, na kterém jsi byl, nebo stadion, Tottenham Hotspur Stadium, proč jsi ho tam zařadil zrovna ty, Honzo? Protože je objektivně fakt krásný a moderní a na druhou stranu, ty si říkal, že jsi jako nic necítil na tom Bayernu, já jsem nic necítil na tom Tottenhamu, jo. Jakože tohle je fakt vyloženě volba, architektonická volba, jakože prostě, protože ta stavba je fascinující. Jo, jako zvenku, jako normální stadion, to zase není tak impozantní, ale vevnitř, prostě jak je to moderní, je to nádherný stadion. Jakože já jsem tam byl fascinovaný, ještě jak je to fakt nový, jo, prostě tam se mi strašně líbilo, ale zároveň jsem tam vlastně, byl jsem tam opravdu jak v obchodním centru, jo. A já jsem tam byl vlastně na zápase Tottenham AC Milan, což byla odveta 8finále Ligy mistrů. První zápas skončil vlastně 1-1, jestli se nepletu. Okay. A prostě takhle. Ten zápas skončil bez branek a Milan postoupil. To 2 roky zpátky? 2 roky zpátky. Březen 23. A my jsme měli lístky vlastně na podélnou tribunu a měli jsme do druhé řady. Jakože reálně do druhé řady, jako v životě jsem podle mě na fotbale neseděl. Takhle jako to. Takhle, nedoporučoval bych to samozřejmě na každý zápas, protože má to svoje nějaký specifika, jo. Když pak prostě Romero nebo kdo to byl dostal červenou na druhé straně hřiště, tak jsem se to dozvěděl z live sportu, no, protože jasný. Prostě tam jako nevíš, jo, slyšíš nějaký zvuky, hluky, nevíš. Ale čistě ten zážitek, že fakt tam ten Theo Hernandez nebo někdo háže out a ty kdybys na něj zařval, že je Wonker, tak prostě tě slyší, jo, protože, ne, že bych to dělal, samozřejmě. Před náma seděl jeden frajer, který tam jako jenom to rozjížděl. Promiň, já jsem byl jednou v životě ve druhé řadě, víš kde? Na White Hart Lane. OK, hezky. No, takže ty mě následuješ, ano, akorát si byl už na tom modernějším stadionu. Ano, byl jsem na tom modernějším. A bylo to něco úžasného vidět ty hráče opravdu takhle zblízka a vidět prostě Kejna, Sona, Lea, jo, teď opravdu sedíš na té straně, tak ty úplně jako nevíš, co se děje na té druhé straně stadionu, ale souboje třeba toho pravýho křídla s tím levým bekem, fakt jako ty bys mohl napsat analýzu jenom jako těch 2 hráčů, protože vidíš úplně každý jako moment. A je to něco, co třeba nepotřebuji nutně zažít jako úplně znova, protože přece jenom chceš mít ten jako celkový obrázek. Na druhou stranu jako bylo to uchvatný a ještě vlastně vedle nás byla ta kurva Zud, že jo, což jako kotelníci prostě z Milána, který to tam, samozřejmě je tam asi minus 10 stupňů, oni do půl těla, klasika, prostě Italové a teď prostě skandovali a bylo to úplně jako perfektní. Pak ten zápas teda jako nevyhráli, ale postoupili, což byl vlastně první postup AC Milan do čtvrtfinále Ligy mistrů asi po 12 letech, že jo, takže jako velká věc.
A teď vlastně si viděl, jak ten Meňon, Giroud, Theo, Leao jdou prostě k těm fanouškům, teď tam s nima slaví. Fakt jsou jako pár metrů od tebe doslova. A to bylo jako perfektní. A ještě tam byla velká sranda. Vlastně v Anglii, třeba v Německu podle mě to zase tak jako nehrotí, jo, ale v Itálii, zažil jsem v Itálii, byl jsem na zápase AC Milan Turín, prostě lidi v dresu Turína normálně v pohodě nic. V Anglii se to řeší. Ty to budeš vědět, že tam se to řeší a prostě tam jako není dobrý dávat najevo, že fandíš jako hostům a tak. No a samozřejmě, co si bude, bylo tam jako tisíce Italů mimo ten sektor k tomu vyhrazený, takže takzvaně jako inkognito, že jo, no jo, jenomže teď si vem, že nějaká jako šance nebo něco, gól teda nepad, ale prostě šance hostí domácích. Tak se neuhlídáš. Neuhlídali se. No, a teď si jenom viděl, že tam někdo, a teď všichni, ty vole, a teď na toho Stevarda, a jdeš, a za flíger, a jdeš prostě. A opravdu jsem zažil kolem mě jako desítky lidí, prostě v těch dvou sektorech takhle, co jsou, jakože fakt se tam s tím nemažou, nedoporučuju to. Viděl jsem nějaký třeba videa shodou okolností ze zápasu, ze sektoru, kde my jsme seděli na Chelsea Arsenal, pak bylo virální video, jak týpek sedí, že jo, v tom sektoru na tom East Upper a takhle si ukazuje ten dres jako Gunners, ne, pod tím. Říkám, frajere, jako dobře, budeš mít lajky, ale já bych to jako neriskoval, jo. Slyšel jsem taky příběhy, jak prostě na zápas Tottenham Liverpool někdo jel v drese Liverpoolu a jako stevardka mu jako very kindly řekla, hele, dej si na to bundu, nebo prostě tě jako odvedu, a to ještě byla dobrá, že ho neodvedla rovnou. V Anglii se tohle fakt jako nedělá, ale prostě vidět ty Italy, jak se snaží 90 minut Italové předstírat, jakože jo, jasně, já jsem jako Englishman, jo, tak to bylo fakt funny, no. Ale bylo jich tam fakt strašně moc, jako. Zajímalo by mě, jak se dostali ke stupenkám, jestli jim to prodali nějaký zrádci, jako místní permanentkáři, nevím, ale jako víš co, pro ně to byla obrovská věc a víš co, jako mně přijde, a ty to asi taky potvrdíš, že prostě pro ty anglický domácí to nikdy nedopadne dobře. Když přijede někdo takhle jako euforický, tak prostě oni tam budou tak jako sedět, že jo, a prostě ten kotel vždycky převálcuje, ale vždycky, Honzo. To tak prostě je. Jo. Doporučuji všem minimálně jednou za život první nebo druhou řadu, protože fakt je to super. Skvělý zážitek. A já mám teď poslední 2 roky, jak létáme právě do Anglie reportovat, tak si strašně užívám to, když čekám na svůj vstup přímo u liney, pitch side, přímo pitch side a fakt takhle s proměnutím čumím na ty hráče z toho metru. Víš, a to je jako vidíš, že to jsou jednak jenom lidi, ale B vidíš, že to jsou fakt dobrý sportovci. Jako, jo. A můžeš si hlavně všímat detailů, a vidět tu rozcvičku, že jo, přesně. Nevidíš to v televizi. No, tohle nezažiješ prostě. Jo, takže a pak vidíš, chápu. A pak vidíš třeba Reese Jamese a říkáš si, to se nedivím, že má ty problémy, když je takhle rozcvičuje. No, to samozřejmě nadsázka, ale ne, je to jako úžasný zážitek, ale všechno má svoje, každý místo na stadionu má svoje. Těhelné pole, proč jsi ho zařadil mezi top 3? Hele, protože mě vlastně nadchlo. Já jsem tam byl na podzim na zápase Slovan Bratislava Manchester City, ke kterému mám taky spoustu zajímavých historek. Jsi nějak zařídil akreditaci, víš? Je to tak, ano, byl jsem tam jako novinář, byl jsem tam za Football Club, psal jsem z toho vlastně reportáž, byl jsem tam pracovně, jsem se s Pepíkem bavil pak na tiskovce, takže to bylo jako fajn. S Pepem Guardiolou? Ano. Kdo by nevěděl? Ne, hele, bylo to perfektní, protože já jsem vlastně věděl, že mají nějaký nový jako stadion v Bratislavě, ale jako nějak mě to jako nezajímalo, že jo. Ale teď jsem tam jako jel na ten zápas a ten stadion je fakt krásný. Je krásně kompaktní, protože je přece jako menší, ale přijde mi, že tam je z každého místa prostě krásně vidět, je moderní. A jako mám třeba rád, že jo, Eden jako to asi nejlepší, co máme jako v Česku, ale to těhelko bych zařadil ještě možná o chlup jako vejš, protože fakt mě to tak jako, cítil jsem tam něco třeba z té Chelsea, že jsi vlastně strašně blízko, jako strašně se mi ten stadion líbil i zvenku, oni zrovna otvírali ten nový fanshop, že jo, který je fakt jako na evropský úrovni a prostě fakt jel jsem tam na City, jo, jel jsem tam prostě na City. Jasně. Ale vlastně mě strašně nadchla i ta Bratislava, respektive ten Slovan. Takže bych jim přál, aby vlastně v té Evropě udělali nějakou třeba díru do světa a hráli tam častěji, protože ten stadion, tak koneckonců teď tam bylo to Euro 21, že jo, nějaký zápasy. A jako hrozně se mi tam líbilo, no, tak jsem tak chtěl zařadit něco třeba jako blížšího, no. Jako fakt jako různý lidi si dělají třeba srandu ze Slovenska, že je nějak zavostalý v něčem, nebo jakože je pozadu, jako ten stadion je špičkový úplně, to je evropský stadion. My jsme točili v létě jeden díl Away Days právě v Bratislavě a pak mě tam ten kolega, který zařizoval to studio, vzal k tomuhle stadionu, ne teda dovnitř, ale jenom kolem a
jak říkáš ty, jako evropský parametry, fanshop top, takže jo. rozhodně to není ostuda. Naopak, co Pep Guardiola, jako inspiroval tě k další novinářské práci, když jsi mohl tohle borce na něco zeptat? Hele, tak ty to znáš, jo, ty jsi se s ním taky bavil. Je to úžasný zážitek, jo, jakože je to fakt něco neskutečného. Já jsem zažil jako novinář tiskovky nebo trenéry Mourinha, Mauricia Sarriho, Antonia Conteho, Jurgena Kloppa, Simone Inzaghiho, teď nevím ještě kdo, většinou ty, co třeba Valverdeho, co hráli třeba na Slávy, že, nebo tak, kde jsem byl jako novinář, ještě možná někoho jsem zapomněl, teď nevím. A jako dobrý, jakože super, teď jsem si říkal, jo, přijde Mourinho, přijde, já nevím, Conte, byl to fajn. A ten Guardiola, to je prostě, že lidi se baví v tom tiskáči a teď on jako přijde, že jo, po těch třeba 15 minutách, nebo když tam nečekáš. Všichni stichnou. Ale jako nejenom ty domácí, ty v uvozovkách, ty burani jako my, co jako tam jdeme na něj, ale i ty anglický novináři prostě z Atletiku, z BBC, který ho mají každý týden 2krát, že jo. Tak prostě všichni stichnou. Teď se tam posadí s tím press officerem a teď prostě fakt jako, to je jako chodící charisma. Jakože to je beze srandy chodící charisma, jako ten člověk má prostě něco. Jo, to samý má Klopp. Jako Klopp samozřejmě už byl trošku, já jsem ho viděl teda, zažil jsem ho na Spartě, už bylo znát, že je unavený, jo, že fakt jako dojíždí tu sezónu, že potřebuje si odpočinout, ale taky jako úžasný charismatický člověk. Ale ten Guardiola, to je prostě něco, ono ještě bylo vtipný, že vlastně na tom těhelném poli, tak vlastně ty místa pro novináře jsou opravdu hodně blízko vlastně hřišti. Jo? Jsou vlastně uprostřed, zhruba jako na půlící čáře a jsou vlastně hned nad tím jakoby hřištěm, takže jsi fakt blízko. Takže já jsem toho Guardiolu měl třeba jako 10 metrů od sebe, takže jsem někdy, když byl jako nudná část zápasu, tak jsem se díval na něj a mně přijde, a on samozřejmě furt jako gestikuluje, vstává, že jo. Teď jsme třeba viděli, že Ruben Amorim prostě tam leží, že jo, když Bruno kope penaltu, tak Pep furt tam chodí a furt tam něco gestikuluje a ukazuje a něco. A já jsem se tam bavil vlastně o tom s Kvásou, s Michalem Kvasnicou ze Sportu, který na tom zápasu byl taky. A on mi říkal, hele, já myslím, že to dělá trochu jako divadlo pro lidi, jo? Že vlastně ví, že je tam jako ten performer a že vlastně ví, že lidi přišli i na něj. Že přišli na fotbal, ale prostě jdeš na City, jdeš i na Guardiolu a chceš ho vidět prostě, jak tam ukazuje tomu Grealishovi ty pokyny, jo, a teď tam hřve na toho Ricka Luise a tohle. A jako je to trochu komediant, jako jo, on je trošku jako taky herec, ví to, takže to bylo jako fantastický. A teď přišel na tu tiskovku a já jsem třeba od nějaký 60. minuty už jsem si vymýšlel otázku, jo. Si říkám, musím se na něco zeptat, že prostě já nedělám na Kanál Plus, mě ho nepřivedou prostě PL Productions, já tady mám možná jedinečnou šanci jako se ho na něco zeptat a buď prostě mě nevyvolají, nebo mě vyvolají a buď to bude totální trapas a bude to prostě úplně debilní a on mě prostě totálně sejme a on to umí, že jo, když jako mu nesedí otázka, nemá náladu nebo tak. Zažil jsem to. A teď jsem si říkal, na co já se ho zeptám, tyjo. A teď samozřejmě zápas se Slovanem Bratislava, vyhráli 4-0, je to asi ten jakoby nejslabší soupeř, nebo jeden z nejslabších, že jo, jakoby povinný 3 body, jo, nevíš. A teď si říkáš, OK, teď samozřejmě tě napadají otázky jako, co říkáte na to, jako, že Gündoğan nehraje moc dobře? A ty sám máš tu autocenzuru, že si řekneš, ale on ti na to neodpoví. Ty víš už dopředu, že ti na to, že řekne, všichni moji hráči jsou super a tohle. Takže ty hledáš otázku, která vlastně bude dávat smysl, bude hodnotná, ale zároveň víš, že on ti na ní odpoví. Že ti neřekne prostě klišé, prostě všichni hráči jim věří, bla. No a v tom zápase to byl to říjen, tak prostě v té době hrál jakoby pravýho beka Rico Lewis. Že už Kyle Walker začínal být trošku jako odstrčenej a ten Rico hrál fakt dobře. On pak měl nějaký jako minely, že jo, prostě a takhle, ale v tu dobu hrál fakt dobře, hrál to invertovanýho pravýho beka, že jo, a to. A tak jsem si říkal, tak bych se na něj jako zeptal, i jsem si hledal nějaký minulý tiskovky, že se na něj nikdo jako neptal a tak. A teď byly nějaký otázky k tomu zápasu a tohle, tak jsem se přihlásil a ten tiskovej mě vyvolal a já říkám jako, nazdar Pepe, co prostě chci se zeptat na Ricka Luise a tohle. A když jsem řekl to jako Rico Lewis, jemu se rozsvítily oči. A úplně takhle na mě jako jo a celou tu otázku. A bylo vidět, že o něm chce mluvit, jo. Že to je něco taky to jo, protože on prostě si vybírá ty témata, že jo, o čem chce mluvit. Tam už si věděl, že máš vyhráno. On nastavuje tu agendu, přesně tak. A tam jsem věděl, že mám vyhráno, tak mu říkám, jo, že hraje dobře a říkám, a jak vlastně berete to, jestli jako nasadíte do zápasu Ricka, anebo třeba Kylea Walkera, podle čeho vybíráte tu typologii a takhle. A teď on začal, i jak je trošku komediant, říkám jako,
jako no words, prostě Rico is amazing, jo. A teď bylo přesně vidět, že vlastně on o tom chtěl začít mluvit asi jako sám, ale potřeboval, jakoby, aby mu to někdo nadhodil. Takže prostě totálně vychválil Ricka Lewise, jak je to prostě úžasný hráč a tohle a co všechno umí a blablabla. A byl to highlight z té tiskovky, ještě se pak vlastně stala jako vtipná věc, že třeba o 2 otázky později se přihlásil nějaký kolega, asi jestli byl ze Slovenska, nevím, a on pravděpodobně asi neposlouchal nebo nerozuměl. A prostě on se začal taky ptát na Ricka Lewise, jo? A to bylo vidět, že on to jako vyslovil. A ten Pep udělal takový jako... A otočil se na mě. Jo. Udělal jako... A na to se ptal už tady, jo, jako frajer, ne? A on se na to teda jako chudák zeptal, asi to přeslech, nebo pán Bůh ví. A Pep říká, na to jsem odpovídal doslova před 2 minutami, jo? Takže to bylo jako awkward trochu. Ale vlastně měl jsem další oční kontakt s tím, tak to bylo vlastně příjemný. A pak odešel, samozřejmě já jsem byl z toho úplně jako v tu chvíli 10letý prostě chlapeček, jo? Protože prostě jsem mluvil s tím Guardiolou, jasně, byla to jako basic otázka, já nedělal jsem s ním 30-minutový rozhovor, takovou možnost jsem neměl, ale prostě zase mi to dalo úplně jako jiný level prostě vlastně toho zážitku a vlastně odešel z té tiskovky a ten kvása, co seděl vedle, takhle říká, hezky ti odpověděl. Tak jsem z toho měl radost a samozřejmě pak takový pomyslný vrchol byl, když jsem přišel na hotel, že jo, třeba v 12:30 v noci nebo tak a otevřel jsem si vlastně YouTube, že jo, a takový ty, já nevím, Beanie Man a takový ty... Ne, to jsem si neotevřel, ale otevřel jsem si YouTube a takový ty Beanie Man Sports, takový ty servery, co dávají vlastně jako záznamy z těch tiskovek. A ten Rico Lewis byl headline té tiskovky, jo. A pak dokonce Fabrizio Romano vydal svůj vlastní tweet jako citát Guardioli, jakože a to o tom Rico Lewisovi. A jsem si říkal, to je dobrá otázka. No, takže v tu chvíli, samozřejmě tady to highlight kariéry Honzy Picoulse. Jako trošku jo, jako samozřejmě teď to tady bude znít jako banálně a jako srandovně, ale jako v tu chvíli vlastně si uvědomíš, proč to děláš, protože jsou to ty tvoji hrdinové, je to jako kdyby si psal třeba o filmu a setkal se prostě nevím s Michaelem Douglasem nebo prostě s Johnnym Deppem nebo ať si každý dosadí koho chce. A vlastně si říkám, kdybys ten pocit neměl, tak to přece nemůžeš dělat. Jako pokud je pro tebe to rutina, víš co? Jako pokud prostě děláš, já nevím, formuly a není pro tebe zážitek mluvit s Hamiltonem nebo dosaďte se tam, co chcete, no tak se na to vyprdni, protože jako asi tě to jako zas tak nebaví, jo. Takže zase mi to dodalo vlastně strašnou jako sílu do nějaký další práce, protože to byl vlastně úžasný moment a nevím, do jaký míry třeba pro vás se to může stát pak jako rutinou, když lítáte 2krát do měsíce. Zatím ne, člověče, děláme to 4. rok. No, zatím ale dobrý. Taky po každý nevíš, koho ti přivedou, že jo, a Nikdy je to prostě nevíš. po každý výzva, takže jako bylo to perfektní, no. A bylo teda opravdu perfektní, že oni jako nepřestali hrát. Že i když prostě vedli 2-0, 3-0, tak nezalezli, že cítili jakože tomu publiku nebo pán Bůh ví, jako chtějí dodat. McAtee tam dal svůj první gól za City. Jo? Bylo to super, no. Sledoval jsem to ve Sportbaru u nás v Karlíně, takže pamatuju si to moc dobře, Honzo. Než půjdeme na 10 Away Days otázek, fotbalový stadion, který si ještě nenavštívil, ale láká tě, stadion, který tu často zmiňujeme, tak pojď. OK, tak takhle. Já za 14 dní se vydám na Etihad a na Old Trafford, takže jako ten Manchester jsem to nezařazoval, protože to si odbydu. Ale zvolil jsem San Mamés, Bilbao, říkají to hodně lidi tady, jo? Hodně? No, tak protože má to nějaký genius loci, no. Já jsem tam nebyl, ale když tam třeba byla ta Evropská liga, že jo, to finále, tak jsem si říkal, sakra, jsem bych se podíval. Jako fakt to vypadá super. A když jsem viděl, teď nevím, jestli to byl Jainy, že jo, to komentoval a teď nevím, jestli tam byl Vojta Tichava nebo někdo o tom někde mluvil, dával nějaký storíčka. A říkal jsem si, tyjo, tady to fakt vypadá pěkně, protože je to prostě fotbalový stadion, je to ryzí fotbalový stánek. Já mám trošku problém s atletickýma drahama, s různýma jako multifunkčníma jakoby věcma a tohle je prostě vyloženě pro fotbal. A přijde mi, že to Bilbao je tak specifický, tím jak prostě i ten klub, že jo, jak vlastně diskriminuje všechny kromě Basku a tak to má takový jako romantický příběh a ten stadion vypadá úplně parádně, no, jakože tam bych se chtěl podívat, no. Manchester tě čeká, jo, jsi říkal? Ano, teď na konci září letím na Manchester City Burnley a Old Trafford bych si chtěl dát jako aspoň prohlídku. Oni nehrajou ve stejný víkend, že oba kluby. Je to naplánovaný? Letenky koupený? Všechno mám, ano. Super. Kolik jsi zahučil? 10 000 třeba? Lidi často zajímá ta částka, že jako kolik stojí vyrazit. Hele, já ti to řeknu takhle. Lístek, 55 liber, 60 liber, nevím. Bez membershipu? S membershipem. S membershipem, jo? To si furt držíš, okay. Jo, to bylo právě přes membership, jinak mimochodem to bylo takový to, jak se otevře prodej na celou sezónu a oni vlastně prodají všechny zápasy najednou a pak je jenom nějaký třeba doprodej 3 týdny před každým zápasem. Ale to je jako pár lístků, jo. Takže oni opravdu tu sezónu vyprodají vlastně toho 1. července nebo kdy. A tady bych docela rád řekl, že takový to jako, že chacha, City nemá fanoušky, na City jako jsou 2 lidi, kež by to tak bylo, protože ty lístky jako bych získal jako s nás. A
vlastně měl jsem velký štěstí, že jsem je sehnal a je to ještě jako Burnley, že jo. Samozřejmě nějaký jako větší zápasy okamžitě vyprodaný. A i tenhle je prostě vyprodaný, takže ví, proč dělají tu rozšíření, že jo, vlastně Etihadu. No a jinak, co se týče ubytování, tak mám nějaký hotel na Piccadilly, jestli 2 za noc, nevím, přiznám se. Zase tam držím to, aby to bylo v nějaký docházkový vzdálenosti nebo něco, nechce se mi někam dlouze dojíždět. No, něco stojí vlak, že jo, na Piccadilly z Manchesteru z letiště. No a co ještě tam je? A takže nevím, ale jako v pohodě, jako žádný drastický částky to nejsou. Dobře, tak jo. Tak dáme 10 otázek rychlejch. OK, trošku se bojím, nevím, jaký jsou. Vůbec se neboj, já se rychle ptám, ty rychle odpovídáš. Tak brečel jsi někdy u fotbalu? To je 1. Myslím, že ne. Dobře, co pro tebe znamená fotbal, proč mu obětuješ tolik času a občas i peněz? Hele, já obecně jako moc nebrečím, jo, jenom to k té první otázce, proto ne, že bych byl nějaký cynik, ale já to prožívám vnitřně. Ale můžu třeba říct, ale k tomu se možná pak dostane můj jako nejděsivější fotbalový zážitek, ale co pro mě znamená fotbal? Teď to zase bude znít pateticky, ale vlastně úplně všechno. Jako pro mě fotbal a hudba jsou 2 věci, pro které vlastně žiju, které mě nadchly už jako dítě. A prostě, když jsem poprvé viděl Zidana a tlustýho Ronalda R9, tak to je to samé, jako když jsem poprvé slyšel Clash nebo Beatles nebo něco, jsem řekl, tohle je prostě něco jakoby nad tímhle světem, to je prostě něco nadpozemského. A ten fotbal je prostě nejjednodušší a nejskvělejší hra na světě, každý ho chápe, můžete se s kýmkoliv na něj dívat a i prostě vaše nějaká prababička 100letá bude chápat, co je gól, prostě může ho hrát každý, může se tam prosadit i ti nejchudší z nejchudších zemí, že jo. Fotbal je prostě, za mě je to jako král sportu totální, i když mám rád samozřejmě i jiný odvětví a vlastně mě fascinuje, jak je zároveň jednoduchý a zároveň složitý, protože my, když budeme chtít, tak budeme tady 3 hodiny rozebírat jako hru levýho wingbacka Liverpoolu, čistě jenom to, ale vlastně, když si to jakoby zjednodušíme, tak ve své podstatě furt je to jako kopání do meruny, kterýmu jakoby rozumí každej. A já tady mám jednu hlášku, nebo takový jako moudro, který mi říkal jako Podry, když jsme kdysi se bavili na Dynamu, když tam byl jako sportovní manažer, já jsem si dělal nějaký rozhovor, Honza Podroužek, podcaster, že jo, určitě znáte, a on říkal, že vlastně my, když tady budeme sedět, tak já něco vidím jako ten nějaký sportovní manažer, ty něco vidíš jako novinář a tak dále, ale zároveň, když tady bude sedět prostě divák, obyčejný jako fanoušek a vedle něj bude sedět, já nevím, Tomáš Rosický nebo prostě Jiří Bílek, jakoby kdokoliv, tak prostě to, že ten, já nevím, středopolař hraje dneska fakt blbě, tak to vlastně uvidíme jako všichni, že jo. Jasně. To, že ten útočník hraje skvěle a v tom je to vlastně krásný a tím nechci jako snižovat erudici nějakých lidí, tak to nemysl, ale to rozumíš, jak to, co tím chci říct, že vlastně ve své podstatě, když prostě jsi obránce a 3krát ti uteče ten Haaland nebo někdo, tak to vidí jak prostě Guardiola a Čiky Bergstein a Arteta, tak to vidí i ten největší Lojza. A to podle mě jiný sporty tolik nemají, že jo. Zatímco ten fotbal ve své podstatě všichni jako vidíme, kdo hraje dobře a kdo hraje špatně. A jde jenom o tu hloubku, jak o tom budeme mluvit. Úplně. Já říkám, fotbal spojuje. Je to tak? Jedno, jestli jsi bohatý, chudej, starý. Je to tak. A jinak samozřejmě je to i moje práce, ale je to hlavně prostě vášeň, je to koníček. Jako nedovedu si představit, že bych třeba psal a mluvil o fotbale jako za prachy a nebavilo mě to. To si nedovedu představit. To nejde podle mě. Musíš to mít rád. Protože jsou to víkendy, že jo, jsou to prostě večerní zápasy. Je to hodně práce, ale nemůžeš to brát jako práci, protože to jako není práce, že jo. Až tady odsaď vyjdem, tak se podíváme na Twitter, jaký byly deadline přestupy, že jo, protože nás to baví, že jo. Kdyby nás to nebavilo, tak tu nejsme. Děkuju. S kterým fotbalistou bys si chtěl zahrát? Je jedno, jestli ještě je mezi námi, nebo jestli už není mezi námi. Jo? Jako vyloženě zakopat. Vyloženě zakopat, že by tě si zajímalo, nebo klidně s ním strávit den. Jako OK, tak to rozdělím. Zakopat bych si chtěl třeba s Ronaldinhem, s Hazardem, s Kaká, s těma fakt jako virtuózema, protože bych chtěl naživo vidět jako to lepidlo přilepený v té kopačce. Čistě by mě to, jako ta technika by mě vlastně zajímala, jak moc easy to je. A strávit den bych chtěl asi s Davidem Beckhamem, čistě z hlediska toho, jaký to je i popkulturní fenomén, že to je vlastně, a zeptal bych se ho třeba na to, jaký to je být jako taková hvězda, nebo dneska samozřejmě už ne taková, jako když hrál, a jako nezbláznit se z toho. Protože mi přijde, že furt spousta fotbalistů jsou jako jenom fotbalisti v uvozovkách, zatímco on byl opravdu jako vlastně korunní princ Anglie, že jo, prostě poška za manželku, všechno, účesy, já nevím co, a že vlastně fakt někam přijel a ty lidi se mohli jako zbláznit. Jo. Tak jak vlastně zůstat jako normální člověk, jo. Protože mi to přijde až jako vlastně nemožný, protože seš fakt taková jako, vím, že byl článek v novinách,
že byl nějaký jako výzkum, že hledali člověka, který neví, kdo je David Beckham. A našli nějakýho Mongola prostě někde 10 000 kilometrů někde v horách. Prostě jako, a fotka, možná to byla jako fake, jako sranda, nevím, ale prostě jakože fotka s prvním člověkem, kterýho jsme na planetě potkali, kdo neví, kde je Beckham. A vlastně mi to přijde jako strašně, jako nechtěl bych to, že? Nechtěl bych, aby tě každý znal, nebo já bych to teda nechtěl, přijde mi to strašně. Takže zeptat se ho, jak vlastně se s tím žije, bejt jako, nebo vyrovnat se s tím, že vlastně tě zná každý a každý na tebe trošku má vlastně jako právo, nebo si to myslí. Hezká odpověď. Do konce života můžeš chodit na jeden fotbalový stadion, který si vybereš. Ty jo. Jenom na jeden. A může to být Českou zahraničí. No, úplně. Jako řekl bych Dynamo České Budějovice, že jo, protože jsem tam odsaď, ale tam úplně teď jako ta kvalita hry neodpovídá, ale... To by mi tě bylo líto. Ale tak vám se to zvedne. Ale tak já řeknu tu Allianz Arenu čistě z hlediska toho, že bych si tam prostě zajel 4 hodiny autem na Ligu mistrů, na Dortmund, na něco. Čistě jako, ne, že bych jako tak miloval Bayern nejvíc, ale z hlediska i prakticky. No jasně, že jo, prostě Anglie taky stojí peníze, letenky, že jo, nějaká ta ETA a tak jako to Německo je výhodný v tomhle. Dobře. Který zápas z jakékoliv doby, Honzo, bys chtěl vidět naživo? Česko-Nizozemsko 2004 euro. Nejčastější odpověď. No, hele, chápu. Ale víš co, hele, mě bylo 9 let, nebo 10 to léto. Koukal jsem na to v televizi a prostě doteď, když to vidím, ty záběry z toho, tak jako... Husí kůži. Jo, ale víš co, to je zase, tady budeme jak ty mileniálové, že jo, jako generace Z se nám bude smát, tak že jo. Tak nejsme tak starý, jo. Ale ty jsi 91, ne? No, tak to by bylo, mě bylo 10, to by bylo 13. Prostě to bylo, ještě jak ta česká repre byla top, že jo, ještě to byli ty Nizozemci, který předtím jsme s nimi hráli tu kvalifikaci, což tam byla nějaká rivalita, ještě ten průběh, hele, já si pamatuju každou prostě hlášku Míry Bosáka, že jo, prostě to jako za to by měl dostat cenu jenom za ten komentář tohle zápasu, protože to bylo tak něco neskutečného. A jednou, když jsme se hlásili na nějaký sportovní kvíz, tak jsme navrhovali název, teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu, že jo, což je, jak tam říká Vladimír Táborský, že jo, a pak už prostě to je prostě od začátku do konce, to je normálně. To by měli promítat v nějaký HD remaster verzi, jako na projektor někde na náměstí a prostě v kinech, normálně. Abych na to šel do kina. Protože tam to mělo všechno, prostě ono to půjde a ne, že ne, že jo, Baroš v životní formě, nejlepší nególová střela všech dob Pavel Nedvěd, že jo, to břevno, prostě, jako pro mě to byla This is cinema. Jako pro mě to bylo, jak kdybych viděl Avatara, nebo já nevím něco, prostě Batmana, jako prostě, a ten závěr samozřejmě neskutečná věc, jako to je, pro naši generaci si myslím, že nemůže být nic lepšího. Absolutně. Kdybys mohl změnit, přidat nebo zrušit jedno fotbalové pravidlo, které by to bylo, Honzo? Ty jo. Co tě štve vyloženě jako při hře, jo, dneska? Asi bych víc dbal jako na to zdržování, no, jakože různých odkopů, ať už brankářů, rozehrávky, prostě vadí mi ten jakoby mrtvej čas ve fotbale a občas mi přijde, že fakt jako ty prodlevy jsou moc dlouhý, nebo že někdo dlouho střídá, jako to tempo té hry bych chtěl prostě urychlit, jako čistý čas, to si nemyslím, že je dobrý nápad, ale prostě našel bych tam prostě úseky zápasu, kde se fakt nic neděje a tam si myslím, že ten rozhodčí, kdyby byl jakoby přísnější, tak by se to dalo popohnat, kdyby ty žlutý za to fakt dával. Pojďme na 7. Máš nějaký rituál předtím, než jdeš na stadion? Tyjo, rituál. Kouknu se na sestavy, že jo, chci být jako vybavený takhle. Když jsem někde v zahraničí, tak mám rád třeba nějakou proprietu, když mám prostě šálu třeba, nebo něco, nebo tričko, nebo dres, jakože pak to i líp vypadá na těch fotkách, že jo, prostě když jako máš tam nějakou proprietu. Tady jsem to je ještě sranda, já jsem ten den nějak narychlo se jako se balil, že jo, a letěli jsme a vzal jsem si tuhletu modrou bundu, jo. A tohle, to není žádná Chelsea merch, to je prostě normální modrá bunda, jo. A pak právě přítelkyně byla fascinovaná, říká, ty jak kdyby si koupil tady ve fanshopu. No úplně, já jsem myslel, že to je Chelsea vůbec, bunda. To je normální, prostě tady nevím z jakého krámu. Super. A ještě je sranda, že já mám úplně tu samou, jakoby od stejného výrobce, v červené variantě. Říkal, ty vole, ještě jsi to nevzal, ještě Chelsea Arsenal, že ho se hrál, takže to bylo fajn. A tady jsme na Bayernu, tu fotku nalevo tu fotil Štěpán Hájek, komentátor. Jasně. A tady vidíš ten stadion, jo. To je za mě prostě, omlouvám se teda audio posluchačům na Spotify, jako jo. Ale budu popisovat, co vidí youtubeři, nebo diváci na YouTube. Ta Allianz Arena, za mě prostě ten design, jako za mě to je fakt něco, já to žeru, jako pro mě to je úplně fantastický. Ono už to teda nebliká, že jo, protože aby řidiči nebourali, drží to jednu barvu, ale je to super. A mám teda dres Thomase Millera, což je jeden z mých třeba top 3 nejoblíbenějších fotbalistů. Krásný dres, mimochodem. Kolik máš dresů doma? Jo, tohle je ze sezóny 15-16, to se mi taky moc líbí. A dresů mám doma
když nebudu počítat takový ty z dětství prostě z tržnice, že jo, co jsme měli asi všechny, tak víte jako oficiální třeba 8. Mám dres Bayernu, mám dres Chelsea, mám dres Chelsea Kai Havertze teda, takže kdybyste ho chtěli někdo koupit, tak ho prodám za odvoz teda jako. Už jsem přemýšlel, jako, jak se to dá strhnout, že jo, odsaď, jako to je blbý, ale mám dres City, Rodryho, to se mi jaký hrozně líbí, ta světle modrá barva City a šel jsem na City United, tak jsem chtěl jakoby mít dres, byl jsem v sektoru City, chtěl jsem patřit mezi Citizens. Hlavně Rodry, že jo? A jo, jako Rodry je fantastický fotbalista a prostě De Bruyne a já mám jako víc oblíbenců jako v City. A co jsem ještě chtěl říct? Jo, mám 2 dresy AC Milan, ale ty mám teda bez jména, ty mám čistě jako... Starší nějaký? Jeden starší, jako trošku retro, jeden novější, asi 3 roky starý. A z dětství jsem si nechal nějakého Casillase, nějakého Zidana s 5 vlastně v Realu Madrid. To si pamatuju, když přestoupil Zidane a vzal si 5, protože Figo měl 10. A mně to přišlo tak jako awkward. Jsem říkal, Zidane má 5. Ale pak jsme si velmi rychle zvykli teda. Jako, no já nevím, ale jako ve francouzský, já jsem měl jeho dres, můj první dres všech, jako za celou dobu, byl jako dítě jsem měl francouzský 10 Zidane. Takže pro mě to je 10, takže já jako tu 5 jsem úplně jako nekousal. Hezky, já měl Davor Šuker 9. Hezky. No. A teď mě třeba, když řešíme ty dresy a čísla, teď mě hrozně triggeruje Tijani Reinders, který má 4. Prostě si říkám, takový bowler, viď? No jasně, jako to prostě vůbec, to je špatně. Jo. To je špatně, to bych zrušil. Tak pojď ti těžkou otázku, jo? Nejlepší útočník, záložník, obránce a golman všech dob podle tebe. A tebe zrovna beru za experta, člověče, tak jsem zvědavý, co vytáhneš. Hele, obligátně, Martine, na úvod řeknu, že nemám rád jako srovnávání různých dob, že jo, protože je to úplně jiný fotbal. Počkej, fotbal je subjektivní záležitost. Jasně, ale jenom prostě řeknu, že nemám rád takový to jako Pelé versus Messi, protože je to jiná doba. Taky ne. Ale dobře, všech dob. Pojď golman. Nejlepší golman všech dob. Já začnu od útočníka, jo. Dobře. Řeknu Messi, prostě jakoby forward, že jo, i když to není jako hroťák typický, ale řeknu Messi. Nejlepší záložník všech dob. Řeknu Zidane čistě jako srdcovku, protože pro mě vlastně on je fotbal, protože jsem se začal dívat na fotbal 2-1, 2-2, kdy prostě přestupoval z Juventusu do Realu Madrid. První finále Ligy mistrů, co registruju, tak je Real Madrid Bayer Leverkusen, jeho volej, která to rozhodla. Jo, takže pro mě jako Zidane, i když asi objektivně nejlepší nebyl, ale pro mě je prostě ten symbol toho ofenzivního záložníka. Nejlepší obránce všech dob řeknu Paolo Maldini. Jednak nějaká afinita k Milánu, ale i to, jak vlastně inteligentně hrál, že vlastně 20 let hrál na nejvyšší úrovni, jak se vlastně dokázal přesměrovat vlastně z jednoho postu na druhý, že jo, hrál levýho beka, hrál stopera. No a golman... Tyjo, to je fakt těžký, protože já si nepamatuju, jako tím, že jsem nezažil ty Jašiny a tyhle ty a Dinozofy, tak jako je to těžký srovnávat, že jo. Ale jako takhle, řeknu z těch posledních dob, já prostě ctím tu svatou trojici Casillas, Buffon, Čech, z těch jako 0. let, teď samozřejmě Neuer. Já řeknu asi Neuera, ne jako nejlepší golman všech dob, ale jako někdo, kdo prostě change the game, že jo? Ano, prostě tím, že změnil vlastně ten. A jeden můj kamarád vždycky říkal, že až jako opravdu Bayern bude vést jako 6-0 nebo něco, tak splní Neuerovi přání a půjde do středu zálohy, že on vždycky chtěl hrát toho záložníka, že jo? Tak čistě z hlediska toho vidět ho, jak pracuje s těma nohama. Dneska už je to taky jako basic, dneska je to základní věc, ale absolutně. V tom roce 2011 nebo kdy on vylít, tak jako jsme byli fascinovaní, že jo? Super. Poslední otázka. Jaký kurz bys doporučil společnosti Betano na to, že Chelsea skončí v této sezóně Premier League v top 3, Honzo? Tyjo, no v top. Samozřejmě, ty víš, proč se takhle ptáš? Protože kdyby si řekl top 4, tak řeknu jako nízký, že jo? Protože to, no jasně, že jo, to je, jestli přeskočí někoho z té trojice, hele takhle, nemyslím si, že přeskočí Liverpool a Arsenal, to si myslím, že ne. A teď ty City, mám teď v hlavě ten zápas s Brightonem, že jo, jsou tam ty mezery teda jak jako noty na buben, je to fakt hrozný chvílema. A tyjo, no, Mareskorna, a jo, tak já řeknu, že budou 3. teda a tím pádem ten kurz, aby to tak já nevím, tak jako reálný kurz podle mě na to může být třeba, nevím, 5:1. Jo. Ale nevím, ale... Já jsem se nedíval. No, ale řekl bych, že vyšší, ale OK. OK. Jako furt si myslím, že jsou jako ty čtvrtí vzadu, ale zároveň ten gap
není zdaleka tak velký, jak bych třeba před sezónou řekl. Jo, jakože, a teď uvidíme, jestli ještě někoho třeba podepíšou, že bavíme se na deadline day, jestli Palmer bude zdravý a tak dále. Jako Robert Sanchez není úplně jako můj brankář, jo, asi jako nikoho, kdo má rád Chelsea. Uvidíme. Hodně otazníků. Dáme si divácké otázky a jsme rádi, že přišli, takže máš tady jednu od Karla, jo. Destinace fotbal. Jsi v pohodě s tím, že PL, tedy Premier League, ekonomicky absolutně válcuje ostatní ligy v Evropě, nebo bys to měl radši obecně vyrovnanější? Výborná otázka, díky Karle za ní. Hele, takhle, jako je to dvojsečný, jo, protože samozřejmě na jednu stranu já primárně nejvíc píšu mluvím o Premier League, takže by se mi jako... Promiň, dělal bys to, i kdyby to bylo vyrovnanější? Víš, jako, že ta Premier League se logicky nabízí, právě z toho důvodu možná. No ne, tak jako dělal bych to určitě, protože mám ji nejradši z těch lig. Na druhou stranu, takhle. Mě by vyhovovalo, nebo jako nám všem, co se kolem toho motáme, ať už v televizi, v novinách, kdekoliv, by vyhovovalo asi, aby všichni ti dobrý hráči chodili jenom tam, čistě z toho pohledu, že ti jako nic neuniká, že jo. Protože když teď nějaký hráč přestoupí do Barcelony, přestoupí, nevím, do Série A, tak si řekneš, sakra, chtěl bych ho mít na očích v té Premier League, protože ty jako nepokryješ jako všechno, že jo. Takže na jednu stranu je to fajn, na druhou stranu tím, že jsem právě vyrost v té době jako začátek století, že jo, jakože 2000 a dál jsem začínal koukat na fotbal, tak já si pamatuju super silnou sérii A, že jo. Pamatuju si finále Ligy mistrů Juventus AC Milan. Pamatuju si, když ty nejlepší hráči hráli prostě za Řím, za Milan, za Inter a tak. Pamatuju si silný Španělsko, že jo, španělskou ligu a tak. A přiznám se, byť jsem jakoby Premier League prostě prem face, oni tomu říkají, že jo, těm hanlivě, že jo, v italských podcastech, co mají rádi Premier League. Jako když vidím, jak prostě Bournemouth je schopný jako přeplatit AC Milan, pokud jde o nějakého hráče, tak mě to vlastně strašně mrzí. A to není nic proti Bournemouthu, ten mám mimochodem hrozně rád, jo, to zase jiný kamarád mu fandí, ale jako říkáš si, tady je něco špatně. Víš co, že prostě máš v hlavě nějaký jako ty zažitý zákonitosti a já prostě jako nechci žít ve světě, když to řeknu trošku blbě, kde jako fakt jako hráč radši půjde do Fulhamu, Brentfordu, Crystal Palace, co jsou na teda londýnský, ale no, prostě já nevím, Nottinghamu Forest, než do, i když to byl zase historicky slavný tým, ale než prostě do AS Řím, AC Milan, víš, protože já si pamatuju AC Milan, Rui Costa, že jo, Inzaghi, prostě tohle. Já jsem to miloval. No jasně, já taky. A teď když vidíš, že fakt jako třeba za Milan, za AS Řím hrajou hráči, který by jako za něj prostě nehráli před těma 20 lety, jo. A teď se nechci nikoho dotknout, všechno to jsou super fotbalisti, ale jsou to fakt jako hráči jako až nehodný toho jména toho klubu. A přitom to San Siro je furt super, fanoušci jsou úžasný, ten klub, furt AC Milan je jméno, nebo Inter, nebo a ty tam hrajou hráči, který prostě jako víš, že jako jo, že tady se řekne, že Emerson Royal je úplně hnůj a prostě v Tottenhamu nic a prostě takhle do Milána, jako a mně to jako přijde. Jo, nebo i ten De Bruyne, jo, jako já miluju Kevina, ale vem si, jakože v City řeknou, už seš jakoby odpad, už seš důchodce a v Neapoli prostě bude za největšího krále, je to super, že může takhle někde pokračovat, ale vlastně já nechci, aby třeba ta Itálie bylo to odkladiště, jo, nebo tohle. Samozřejmě Španělsko, Real a Barcelona vždycky budou, hele, ty se nemusí bát, jo, to jsou takový fenomény, že ty vždycky budou dominovat. Ale jako víš co, prostě pustíš si radši Getafe Girona nebo si pustíš Fulham Brentford, že? A nejenom z tvého profesního hlediska, ale protože ta liga je tak dobrá, jak jsou silný jejich nejslabší články, že jo? A prostě dneska jsme opravdu v situaci, že jako dej si libovolný zápas 12. týmu ze 14. v top 5 ligách a prostě ta Anglie ti z toho vyjde nejlíp. Zcela jednoznačně. A je to jako nevyhnutelný, prostě platy, že jo, co si můžou dovolit, televizní práva, zároveň v Itálii prostě ty stadiony, to je peklo, že jo, jako to je prostě ta byrokracie, která, to jsou stadiony města většinou, že jo, je tam velký problém něco renovovat, že jo, koneckonců milánský kluby by chtěli nový stadion, prostě je to strašně na dlouhý lokte. Jako mě to vlastně trošku mrzí. Jako přál bych si, aby to bylo vyrovnanější a aby opravdu nejlepší italský, španělský, francouzský kluby, aby to nebylo jen Paříž, aby třeba teď sledujeme ten Lyon, že jo, tak aby byly top zase, aby to bylo super zase. Děkuju, hezká odpověď. Ondra Kreml napsal, jak velký je rozdíl v zájmu posluchačů mezi epizodami o top klubech a o týmech ze spodku tabulky, které navíc nemají žádný přesah do českého fotbalu, jako má například West Ham. No, to je dobrá. Hele, samozřejmě ty top kluby táhnou. Je to úplně jednoznačný. Já vždycky říkám, je to ta klasická top 4 prostě ze začátku. Jasně. Tisíciletí, Chelsea, dovolím si říct Chelsea, Arsenal podle mě mají jako nejvíc fanoušků v Česku. Liverpool, tam mají samozřejmě i hodně Slováků, že jo, Škrtěl a tak, že jo.
a Manchester United, jo. Pak je Tottenham, pak je City, to taky má docela dost, jako překvapivě třeba preview epizoda, co jsme točili o City ve fotbalu venku, tak měla jako velmi slušný čísla, no ale všechno, když pomenu teda ten West Ham, a teď samozřejmě lidi bude zajímat třeba Láďa Krejčí, že ve Wolves, ale tam je čistě jako ta česká stopa, ale jasně, jako nemůžeš vydat epizodu jenom o Fulhamu, Brentfordu, Crystal Palace, prostě Evertonu, prostě lidi táhnou tyhle ty velký týmy, kterým se naučili fandit třeba, když na tu Galaxy Sport koukali, kde dávali ty velký kluby, že jo, hráli za ně ty velký hráči a pojďme si říct, buď prostě znám spoustu lidí, co fandí Arsenal, protože Rosický, že jo, případně předtím Thierry Henry a tato doba, United, protože prostě byli nejlepší, že jo, jako typicky lidi dneska mezi 35 a 45, co zažili ten přelom, že jo, tak prostě treble, tak fandí United, Chelsea Petr Čech, to je jasný, a kdo je ten, a Liverpool, že jo, Páťa Berger, Barry, Šmíca a pak Martin Škrtel jako pro Slováky, tak to je nedostižný, jo. A prostě o těch klubech, když budeš mluvit, tak víš, že to ty lidi bude zajímat. Jako točili jsme preview epizody o každém týmu, o těch velkých, a pak jsme měli jako střed tabulky, mid-table a tohle, mělo to třetinový čísla. Třetinový. A jako ty to uděláš, protože jako chceme dodat ten servis, jo, nechceme dělat ligu jenom jako o 6 týmech, ale jako táhnout tyhle ty velký kluby, ale je to stejný jako v Česku, že jo, jako kolik, jakou stopáž jakýkoliv podcastu českého ti zabere Sparta Slávie, dobře, Plzeň, Baník a kolik ten zbytek. Je to prostě logický, je o to největší zájem, proto jsou ty týmy na titulních stranách, proto, jo, prostě proč děláte studia Liverpool, Arsenal a ne Fulham, Brentford, protože víte, že prostě to ty lidi chtějí. Takže jo, jako chtělo by to, jako bylo by to hezký to pokrývat rovnoměrněji, ale jako ty velký kluby táhnou jednoznačně. Nemám co dodat. Děkujeme za Krejčího mimochodem ve Wolverhamptonu. Určitě, je to super, těším se na něj. První epizoda, premiércastu, teď, kde jsme jenom dali do titulku Krejčí, tak jen představu o 50% nárůst. Jako taky jsem ho dal do titulku nejnovějšího podcastu, no. Ano. A Tonda Kinský, to byly taky žně. To byly taky super čísla. Je to úplně logický, tak je to česká stopa. Zajímá to lidi. Tak jo, tohle mě zajímá. Honza Černý se ptá, jak dlouho trvá tvá příprava na jednu epizodu podcastu a jestli si uvažoval natáčet i o české soutěži a pokud ano, proč ses rozhodl o ní tedy zatím nenatáčet, Honzo? OK. Příprava, odpovím obligátně, nikdy nekončí, že jo? Příprava, prostě všechno je příprava. Non-stop, musíš to číst, musíš to sledovat, musíš tím žít, protože... Musíš to milovat. Ano, je to tak. Je to prostě něco, čím se zabýváš denně a čistě z toho pohledu, že tě to baví. Někdy je to samozřejmě těžký i z hlediska třeba nějakých jako přítelkyň a takhle, jako proč furt seš na tom telefonu, já pracuju, jo, jako čteš si Twitter prostě Davida Ornsteina, ale musíš být furt v obraze, protože se to furt mění. Já třeba řeknu, že já jsem psal kdysi o NHL. Dneska, kdyby ses mě zeptal, kdo prostě hraje třetí brázdu, já nevím, v Edmontonu, já to nevím. Jako mám samozřejmě nějaký základní přehled, jo, ale prostě do detailu ty věci se mění strašně rychle, takže jako velmi těžký si držet jakoby přehled a řeknu třeba, že když jsem točil vlastně do fotbalu venku ty preview epizody těch jednotlivých týmů, tak já nebudu říkat jako jména, ale zval jsem vlastně 2 kamarády známí na Chelsea, protože vím, že prostě přejou Chelsea a myslím si, že oni jako hodně ví. A jsou to jakoby novináři nebo lidi jako na české mediální scéně a říkám, hele, tak ty máš rád Chelsea, nešel by se jako o Chelsea povídat. A oni to oba zdvořile odmítli a řekli, hele, já prostě na to nemám čas, protože řeším třeba Českou ligu, řeším jiné věci a jakoby necítím se, že bych dodal něco navíc, jo? Což je věc, která se ti opravdu snadno může stát, že z toho vypadneš. Jak se zaměříš na tu jednu ligu nebo tak prostě pak drží si nějaký základní obrysy, ale je velmi jako těžký vlastně si zachovat ten hloubkový ten. Takže vlastně sleduju to furt, že jo, čtu furt nějaký články, mám předplacený Athletic, mám předplacený Timesy, který čtu moc rád, a samozřejmě Guardian a všechno ostatní, že jo. Moc teda neposlouchám podcasty, protože tím, že je dělám, tak prostě Kovářova kobyla chodí bosa, spíš si pak chci pustit něco jiného. Ale jako příprava je furt, a co se týče jako vyloženě přípravy na jeden jako díl, tak dejme tomu včera, řeknu dneska je pondělí, natáčeli jsme v neděli, večer hned po Liverpool Arsenal, tak prostě v pátek si řekneme s kolegou, se kterým zrovna natáčím, na který zápasy zaměříme, který tam asi budou určitě. Včera to bylo třeba hodně o přestupech, tak si řekneme, který přestupy nás budou eventuálně zajímat. Udělám si nějakou dramaturgii, nějaký scénář. No a pak je to koukání na ty samotné zápasy, no, což jako je třeba 4 zápasy za víkend, 5. Je to různý, no. Takže vlastně těžko to jako nějak spočítat, no. A pak ten samotný podcast, pak to sestře, a ty to znáš, že jo, no. Takže tak, ale jako nedá se to úplně říct, jakože 2 hodiny týdně. To prostě takhle to není.
Jseš srdcař. Honza Pikous, Away Days, mě to strašně bavilo a mám radost, že si tolik povídal, protože tím pádem já jsem nemusel a já jsem doufal, že to takhle bude. A tak doufám, že jsem nesklamal. Naopak, doufám, že přijdeš zase po svých dalších zážitcích. Užij si Manchester, Děkuju. Honzo, a kdyby si chtěl nějaký tipy, tak dej vědět. Dám vědět a zdravím posluchače. Děkuju, Martine.